Tady jsme si našli takový větrem zlomený smrček a dač teďka mačetou leka chystá materiál na triangl, na kterým budeme převážet vybavení přes vodu. Vidět, že mačeta je dost všestranný nástroj. Před chvilkou jsme kopali studánku, teďka stavíme vor a všechno s jedním nástrojem. Tak dač se právě připravuje na překonávání vodních překážek. Postavil si vor a přináší oheň. Jeho cílem je dostat se na tady tenhle ten malinký ostrůvek, tak aby byl schopný na druhé straně rozdělat oheň, tak aby si nic nenamočil. Ahoj, zdravím vás ze Švédska, jsem Dač. Dneska si využíváme takovou srandičku. Máme tady překonávání vodní překážky. Tím úkolem je dostat se na druhý břeh suchou nohou, tedy všechno suchý věci, tím, že základ je přenést na druhou stranu oheň. Takže vidíte, že nahoře mi žne oheň, který si převážím na druhou stranu. Doufám, že se mi to podaří. Držíme palce. Tak, teď se vydal na svou cestu. Odhadem tak 100 metrů, to ke břehu nebude. Tlačí před sebou veškerou svoji výbavu, oblečení, křesadlo, přenáší si oheň v provizorní nádobě, plechovku, kterou jsme tady našli. Udělal do ní spoustu děr, aby do ní mohl vzduch, a má ji přidělanou na březové větvičce, aby v případě, že ten oheň začne umírat, tak aby s tím mohl zamávat nad hlavou a dostat tam ještě víc vzduchu. Dač je profík, takže já naprosto nepochybuji o tom, že se mu to povede. Až uvidíme na ostrůvku rozdělání ohně, tak má vyhráno. Dřív ho nepustíme zpátky. Tak Dačovi se bez problémů podařilo přeplavat. Žádná nehoda se nestala. A teď už jenom rozdělat ohnínek. Podotýkám, že voda není příliš teplá. Vzduch má kolem 15 stupňů, voda bude mít kolem 12, ale není to žádná katastrofa. Dač samozřejmě rozdělává oheň křesadlem a troudem. Kromě toho sebou má ještě nůž od Wildy Pokludy, který tady prochází zátěžovými testy.
Jáku řídíme kouř. A máme rozděláno. Paráda! Prač člověk zvítězil.